kuriózní gól Tomáše Malínského, ještě jednou si ho zopakujeme, protože Dominik Kostka se u toho snažil všemožně napravit svoji chybu a vypadalo to hodně komicky. On tam ryl svým nosem v zemi, jo, aby to neskončilo v bráně. A nakonec jste ťuknul do té brány. O to bude možná lepší vidět z toho detailnějšího záběru, já jsem se na to včera díval. Je to hezký, když vidíš takhle někdo, jak bojuje o ten balón. Já to jinak asi okomentovat ani nemůžu, ale nicméně toto je, že to chceš vlastně hubou zastavit ten balón. Jako. Hubama. Teď si nedokážu představit, akorát, kdyby si to zastavilo. Ty jsi měl tu hlavu tak, a co chceš dělat? A teď přiběhne, kdo? A teď přiběhne ten... Koupně tě do držky, volej s balónem. Ale Marek se tady směje jako fajnšmekr. Já se strašně omlouvám, to je roztomilý moment, jak bylo vidět, jak on se hrozně snaží. Ale... Já bych to označil za gol víkendu. No, to je jednoznačně. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.